Program Dáme ruce z dovádí Armat of Gear 2023. Speciál ze studené války. V dnešním díle uvidíte Cold War Rearmed 3. Hello there, tady Hereselord z Dáme ruce a vítejte u dnešního videa. Ano, máme tu armu. Po dlouhé době jsme se zase vrátili do army. A máme tu nějaké ty tančíky. Rád bych vám představil mod, který se jmenuje Cold War Rearmed 3. Neboli CVAA 3. Což je mod, který vrací do Universa Army 3 operaci Flashpoint. A nejenom vozidlama. Vrací sem společně s nějakými misemi, hudbou, potom tom vrací samozřejmě jednotky, jak můžete to vidět. Takže třeba máme tu M113, já jsem si tady vyskladal jednotky Bundeswehru. Sice mám trošku modernějšího Němce, tak jsem aspoň dal fal. Takže máme tu M113, která je krásně teda nekamuflážená, má tady baťohy, má tady lavko. The side of. OK. Jak to vypadá zevnitř? Right is back. Jo, lopičina. OK. Gunner. Padina. Takový obyčejný zvuk. Má to smoke, ten teďka ne, házet nebudu. Řidič. A nejsou animované páčky. Škoda. Můžeme vystoupit, to je pěkný. Get out. Wow, co to byl za zasek? Potom, že model ani... Dokonce ten fal má strašný zvuk. Tak. Potom je tady, z nějakého důvodu v Němcích je ta Begleitpanzer, což jo, je správně. Akorát teda je v Hotflakle, nemá interiér. Takže jediný místo, abyste pěkně viděli, jako řidič, je takhle. Což je na hovno, protože po vás budou střílet. Máme tady možnosti zoomu, noctoise, samozřejmě světla. Jak to zní? Jako každý tank. OK. Gunner. Bofors 57 mm, coax a tow. Takže zkusíme kulmat. Takový obyčejný. Takovou tu optiku. Co moderní. Ten kolik strčí padá. Toučka to je. A Bofors. Au, au, au. OK, to je trošku agresivní. Ty vole. Já nechci háčka, chci průbojit. Si tady mám. Dopračuji, tady máme Zeus, máme USSR, APC, nebo tunčiky, dáme tady, T-72B, BMP-2, BTR-60, uchodem krásné modely, krásné to modely, ale tohle není Cold War Rearmed 3, ty tady mám, tady, zorval svět. Akorát jsem mi nenačetl kompletní Zeus, takže ten nemám všechno. A nechci se mi moc dělat restart. I když já si je pak udělám. Takže. Bofors versus Brďom. Jedna. Proletěla. Druhá nemá kola. Šmar na pana. Zkusíme háčka. Joj! A blaflo i bevko. Oh. Triple kill, baby. Takže bederko, bevko a BMDčko. OK. Zkusíme tou. Zkusíme tou. Jo. Jo, ale to letí pomalu. OK. Chudák, to je 70. Už jsem čekal, že ji skopíruju s háčkama. Joj! Arma! To
koupil teda Big Light. Potom máme Fuxika. Ticho tam. Jinak mapa, nejsme na žádné mapě z Cold Waru, ale jsme v Kanadě. Ticho. Jsme v Kanadě na základě Moose Base. To je jedna z nejhezčích map, kdy chcete zkoušet věci. Těch zvuků se nelekejte. Otevírání mapy. Otevírání inventáře, to dělá mod jménem FSXX. FSX Remastered. Tak. Takže, máme tady Fuxe. Hodně hezký auto, 1A4. Tohle je zrovna inženýrská verze. A dají se teda hodně hezky customizovat. Já si tady dám za opět Zeus, Včko, edit, tak. Jo, tak tohle nedá. Já fakt rád dělám, ne save, restart, tak. Tady vidíte ty název mapy. Dělej, Jarmo, vím, že jsi pomalá. Ano, picture. Ano, to je, že mě bugují optiky. No, a teďka tohle to. Nemám. Jo, to jsou vlastně ty zvuky. Tak, už mám kompletní Ace. Zegus teda. A Fux je tady. OK, kde jsou ty věci? Jo, tady. Tady Fux. A já chci infantry. Chci to pouštní z něho, ale to nevadí. Vehicle, edit. Tak, komponenty. Ne, prostě to teďka najednou nejde. To je divný. Jo, ještě tady vyzizo. To vám ještě ukážu, to je vtipný. S autokanonem ještě ukážu. Potom jsou tady ještě auta. Hodně hezký auta. Mardr jsem zapomněl sem dát. Takový to, když si to připravujete, zapomněte na spoustu věcí. Ještě to. A Pumu jsem nedal. Moderní Pumu jsem nedal ve dvojku. Tohle si ukážem, to je prdela. A jo, ještě tady jsou traky. Tak. Pum. Zahoj ten fel. Zahoj toho kluka. Proč jsem měl kluka? Tak. Kde jsme to skončili? Takže, dál tu máme Geparda. Jo, ještě jsme prochodím to auto. Takže Fux, dovnitř. No, nemá otvírat dveře. Ten interiér je takový hodně cheeky bricky. Open. Otevři dveře. Jo, to jsou moje dveře. Balistický štít. Jo, plavací mod. Tak, jak seš rychlý? Pojďme se teleportnout přímo na runway. Která je hnedka tady. Dáme si... Takovou tu zkoušku rychlosti. Aspoň tu stovku, kdyby to dalo. 40, 50, 60... 60, 60. Má to mezi 68. 68 závodů. Jsme v armádě. Nepotřebujeme. Ty vole. Wow, já potřebuji takhle si rychlý auta. Maský zvuk. Oh, ono to je totiž tady. Máme na tom kamosíť. Jo, a ještě máme MG40. Nebo MG3, teda by byl přesně. MG3. Krka. Jo, je trasírkala, nebo. Líbe mgečko. Tady je zahrajva. Tak. Ať to tady nestržujem. Bum. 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 Tak, dále tu máme Gepard. Jak už jsem o něm mluvil. Dáme na něj vlajku. Máme na ní modrou lajku, protože jsme hodný. Komandr. Takže. Interiér.
To je kvalitní. Gunner. Takže optika. Tohle asi bude nahlas. Zasmím radar. To je jednotlivka. Dávka. A samozřejmě to, na co čekáme všichni. Full fucking auto. Jo, je to trošku hlasitý. Pojďme si demonstrovat sílu kanónu na letícím emíčku. Standing by. Standing by, jsi dostal kamoš anglicky, fuck you. Copy that. Copy that. Emíčko, tamhle emíčko. To nechci trošku zaměřit. A hit. Hit. Pár zásahů tam má. No tak jako. Jak jsi na tom? Ale počkej, sorry. Jo, bych byl úplně kračkem. Kde je ten magor? Kde je? Jo, tamhle. A mrt. Škoda, takový hezký výplat. Takovou krásnou ranu dostal. Tak to byl Gepard. Teďka z nějakého mě nepochopitelného důvodu. Má Němci tama. Jako jo, je to pěkný tank. Pokud nevíte, co je tam, je to tank vyrobený v Argentíně, jako štož. Light prostě. Má to teda M240, kůlovou. Ok, dělo. Ujde. Teda pěkně dlouho to nabíjí na to, že to je 105. Interiér ne, bohužel. Možná se otáčení na místě, potvrzena. Má to docela slušnou akceleraci. Okay. Dále to máme ve Walker Bulldog. M41. Interiér? Ne. Ach jo. Má to zvuk jak D72. Když jsou D72, kde pak? Aha, jasně, jsem schodil. Pojďme si zastřílet po něčem, co tady má správně být proti nám. Takže si jdem zastřílet na T50 něco. Takže to je 62. Tartina. Na... What the... Yeah. Zkusíme odolnost Beagle Panzer. A to největší zlo, co je v celé armě, dáme proti sobě armatu. Dáme proti sobě armatu. Ale ne tady v tým hlusný. Dáme všedy. Tak. Sebere mi slot armor. Ah, Walker Bulldog versus armata. To dane nepadne dobře. Fajn. To bylo háčko. Hit. APčko. Armatou. Lehce jsem ještě dávno. Háčko. To nemá APčka. To má jen hity. Vole. No. Damage. Jo. Trošku to dostala. To je 62. Ty vole. K
krásný zásah přímo do toho. Damage. Jo, taky dostala, docela. Bum. Pěkná rána. Ještě níž. Ještě níž. Ten střevím pro dostaný místa. Slyším, že ten bulkol je taková autoutra. Se mi nelíbí. Pum. To je odolný. Tohle. Dobře, big light. Cože? OK. Armon, to mi děláš prdel. Teleport zeus. Jo, ten je úplně, ten bouchne. Driver, jak je na tom téčko. Má zničený dělo. A armata. Ju. Armata. Tě, dělo a pas. OK, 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 OK. Dále tu máme, když to byl tam, nebo tu Volker Bulldog. Tam. Dále na nás čeká něco trošku zábavnějšího. Leopard 2 a 4. Jo, baby. Z interiér? Ne. Dělo? Jo. Moderní zaměřovač? Jo. Armata? Ahoj. Sorry, armata. To je 62. Nebo. Kolik ti rychle. Takže to. Podle zvuku. Co to, to se odrazilo? A bum. Krásná expoze. Pojďme si tam dát té 72. Jeho nápad. Ready. Ta je zlá. Ani jsem to tam ten. Uh-oh. On se minul a já ho zabil. Skrz ten tank. Jo, to jsem musel taky blufo. Píšáci, takhle mi pošlem Bundeswehr. Nebo na ně pošlem ani nějaký, pošlem na ně ani nějaký. Ready! Ten to dostal. Targets down. Jo, to bylo rychlý. Bez ztrát, jenom jeden je zasažený. Marines. No. Tak z toho jen projdeme na rychlovku. Nic z toho nemá interiér. Krom teda aut. Má to stejný zbraně, vypadá to skoro stejně. Akorát si vám asi bude líbit zvuk, teda toho gunu. Se mi hodně líbí. A to má 20. Která zní takhle, zevenku, i stejně zevnitř, a to hezkou. A proti píše, jakou mi to prdelo. Hele, víte co, mě něco napadlo, mám si si, login, mechanika. One man tank, ok. Get out. Gunner. Jo, funguje to, tak. Nyní máme zaplý vodko, lomeno War Thunder režim. Já můžu jak střílet, tak řídit, protože jsem si zapl takzvanou autonomní posádku, když teďka tady mám. No a dáme si nějaký fight. A tím to zakončíme. Tuhle tu část USSR a PC čeká. BTR 80 zde. A BRDM2 zde. Vaším úkolem je bránit tuto cestu. Oba dva pojedete naproti mě. Víte, já jsem křový. Já jsem jezdící křový. A plá... Si tady schováme. Přesně jak jsem luk sdělený, si jsem winter kamufláž. Tyhle dva pitomci mě nevědí, asi přesunu sem. A pojďme je flankovat.
to by byl efekt vitalita luxu. Fajn. Něco odolnější. Soviet Army. Tanks. PT-76. Na ty se podíváme za chvilku. Na rusáky. Typ tady mají hodně toho. Ta. Tady nebude postupovat, ty PTčko je docela drsný. Ale tam ne. To jsem mohl hledat. Vidí? To čudilo. Připom na HEčka. Plomf, pobuchlo. Jdem si popovídat s pěchotou. Jo, ten lux je skvělý na tady tyhle věci. Jsou mrtvý. Tak. No. A jak jsem jich řekl, jdem se přesunout na jednotky Sovětského svazu. Tak jak jsem řekl, tak se stalo. Vítejte u ukázky sovětských jednotek v módu Cold War Rearm 3. Máme tady toho spoustu, včetně nových ruských pěchotních jednotek. Tak, já jen zasolím tu hudbu, protože... Dávaj, tam takhle. Takže, začneme leteckýma jednotkama, který je nejmíň. A máme tu jako první SU-25 v krásný protitankový verzi. Já si ten kalach asi. Jdem. To tak dobře. Takže, máme tu protizemní verze. A máme tu KH-čka 23, tohleto, tady ty obrovské věci. R-73 protiletecký. GŠ-23L dvojkanon. Pojďme se podívat do interiéru. Já jsem vám dal O. Tak, pilot. Takže. Ju, začali jsme. Takže, jak jsem říkal, kanon. R-73 a KH-ročka. Kokpit hodně hezký. Lítat si teďka nebudem, tady tak pojď. Unikátní stroj pro tento mod je SSU-17 SM-1, který zde přichází ve verzi Close Air Support s bombama a raketovými podama. Dále, myslím, že tady jsou dva, jo, tady jsou krásně v křídle vidět, NS-30 kanóny ráže 30 mm, teda tak to je ve War Thunderu, nevím, jestli to je tady, měli by tam být NS-30, jsou tady. Tady to nejsou NS, ale NRR. Jo, háčka. Hodně hezký kokpit, kamera. Fakt hezký kokpit. Jak zní zvuk klapy? Klasicky. Světlice se vystřelují z hůru. Což je divný u ruských letadla. Bohužel, zvuky startování a zvuky vypínání jsou custom, animace, hezky, jsou custom, ale jinak to zní jako vanila, škoda. Dále tu máme MiG-23 a MiG-27. Já zapomínám jednu věc. Po krátké střihu jsem zde. A jak můžete vzadu vidět? Je tam pár nových věcí, na který jsem zapomněl. Ale ta největší věc, doslova ta největší,
je támhle nalevo za tím migem. A to je Antonov 225. Je tady i 124, ale tam moc nesedí do ty éry Cold Waru. Takže máme tu S5 pody, máme tu KH-27 L, a ještě tam je mi něco, to vypadá jako L-ko další. Ne. Jo. Tak jo, taky to stejný. Koukám, že tady nejsou protiletecké rakety. Nebo je nevidím. A animace. Nemá protiletecká. Jo, sorry, T-70. Nebo to se to hitnu. What? Repre. Dobrý. Já už jsem myslel, že to přežilo PTčko. Jinak jo, to co jste slyšeli, ten brd. Ona tady ta volovená má 30-kový minigun. Takže ano, sovětská adesíka. Dále, tu máme MiG. Tohle byl 27, tady máme 23. Taková větší věc. Ta už je protiletecká i proti zemí. Výzbroj, to má 23, tady dvojitou, klasickou GEško, jo, tady můžete vidět. A jo, je to krásné, proč tedy Antonov Levitov? Tak, vydržím. Tohle mě je vždycky těchandul sere. Takže, Antonov dvojka, na tebe se podívám pak. Antonov dvojka, která se do toho nastoupit, samozřejmě. Úplně obyčejný interiér z COPček. I zvuk. Ale daj si otevřít dveře. To vše je z vrtulníky. Na ty se potěma pak. Dalším s tímto monoledem přichází nákladní letoun Antonov 12. Do kterého si leze takto mezi podvozkem, což mi se dost líbí. Bohužel, nejde do toho nastoupit. Ale udělat tohle. A samozřejmě, pokud byste si vzal nějaké auto, tak ho do toho můžete dát, protože vy, jako vy, se do toho nevejdete. Takže já si tady půjčím od Sovětu Uazika. Za mě strašně cute ruský auto. Tak. Mně se strašně líbí, jak řadí. Tak, hezky se zadu. A, load vehicle. A, naležili jsme he. U jazyka. Tam ho můžete vidět. Tak. To stejný umí tady A50, což je Ilyushin 76 Gundate, předělaný na radarový letoun. V podstatě ruský IVX. Co má na to? Kamov 50 Black Shark, který tady je pojmenovaný z nějakého důvodu V80, jako stejně jako v operaci Flashpoint. A nejde vůbec customizovat, krom teda pylonu. Mám pocit, pylons. Jo, ty jdou. A já zase si jako plbec zívu během nahrávání. Tady jdou pěkný věd. Napalm, vichr, ikla, jo, ataka. Ataka. Tak, jo, dá se s tím hodně custom. Jak vypadá interiér? Hezký. Gun. Jo, 30. A taky. A UBčka. Jak si zní zvuk? Thank you.
jako obyčejná MI24. Proč mám? Padák najednou. Tak. Dále tu máme sovětskou legendu, která zde přichází ne v tomto modu, ale modu Soviet Pack, který se mi sem k tomuto strašně hodí. A já ho doporučuji k tomu balíčku, protože pokud máte rádi letadla, tenhle balíček je pro vás. A jak můžete vidět, přicházíme se spoustu kamufláží. Včetně, za chvilku se k ní dostanem, naší české, indické, jako Bundes, akrobatická. Jo, takže tohle nemám jako přímo moc z toho, z Cold War Hermit, to se není tady ta A50 a 225 a tady TU-22, ty přicházejí právě z Puk Soviet Pack. Všechny mody, co tady dneska byly ukázané, jsou v popisku videa. Takže Mikter 29, která nepřichází teda s tímto modem, a musím za sebe říct, skvělý letadlo. Nádherně letelný. Já takhle udělám jednu hezkou věc. Takhle. Takhle. A tamhle letí. Máme tu krásnou formaci MIGU 29. To je moc Zeus Enhance. Tak. Takže. Mikter fakt krásně zpracovaný. I hezký kokopety. Za mě fakt hrozně hezký kokopety. Akorát jak jsme to nelze zalézt. Armo. Ty jsi retardovaná. Ale to víme. Takže. Get out. Kde ono to vyleze teda? Dneska se to ukážem. To je pilomenač. Jo, musíte koukat dolů. A co se mi to tady otevřelo? Je pilon manager. Což je v podstatě, když nechcete, aby vám Zeus udělal loadout, tak vy si ho tadyhle uděláte sami. Tak, loadout je čeknutý. Takže, gun, gško. Jo, sorry, míčko. Rakety, palivová nádrž. Cockpit za mě exceluje z důvodu picture in picture kamery. Hezký kvality. A letadlo je extrémně manevratelný. Jo, co s tím pokudně proletíme. Jenom se spíš poletíme s něčím speciálním z tohohle módu. Třeba, jo, vyhodíme si ten UAS. Taky dobrý nápad. Takže. MI8, kterou jsme jaksi trošku hitli. Ve verzi C, mám pocit, nebo... Teďka si nejsem jistý. Ve verzi MV, jo. Což je zbraňová platforma, kulomety PKT, PKM, S5, jo, je 128, au. Jo, hezky. A potom tady máme cargo verzi obyčejnou, prostě klasická. MI6 Hook, který nám přichází. K tomuto modu je potřeba CUP kompletní, takže 40 giga. A tento vrtulník je jenom prostě reskin. Nachází se tady asi v 6 verzích. MI-24 VZD s 12,7 mm kulometem, jak B, rakety S5 a taky. Granát.
Smoke. Shit. Já jsem čekal, že to prohodím. Takže 24V, která nemá kulomet takhle, ale má ho fixní z boku, což je teďka 23 mm autokanon. Bomba, protože rusáci, FAP 200 padina, S5 a taky Smoke 24. Tohle je 24F, by the way můj fal z minulého videa, z minulé části. Opět dva jak Bčko, S5 a tentokrát šturmy proti tankovky s doletem 6 km a pozemní jednotky. Myslím, že ten to SUčko chtělo dát pusinku T-72, ale jaký to nevyšlo. Zajímavé. Takže PTčko, to už jsme jak si viděli, viděl rozstřílené. Nebudu do toho nastupovat, jen se na to podíváme zvenku. To si, když tak vyzkoušíte sami. BTR-80, BDM-2, Šílka, Ural, Gas, MDVAC, to je teďka ve War Thundernovi a je to OP jako prase. Befko se ZPUčkem, Iskander, který bohužel teda, nebo ten Skat, který bohužel teda nefunguje. Ural. Befko 1, Befko 2, Befko 2. Velitelský s fake kanónem, který ve skutečnosti plamenomet. Kulomet. To je prostě velitelský. Tak já vypnu ten had. Befko lékařský, Brdion protitankovka, T-62, T-62 slad, T-72 obyčejná, neboli Bčko, a T-72 BA, což je finále. Neboli to je ta, co máme my, jakože Češi. NVSVTčko a D-30. To je všechno z techniky, teďka se jim podívat na pěšáky a pak se proletíme. Takže, máme tu ruského odstřelovače s AK-74 s PSO-04 optikou, potom tady máme s Dragunovem, takže tohle je sniper, tohle je spotter. Útočný tým, tohle to není celý útočný tým, ty jsou čtyři. What? Takže, jsou to, koukám, napůl Mongolci, protože Rusáci. Bakelitový AKčko, RPKčko krásný, potom tady máme bakelitový AKčko s GPčkem, bakelitový AKčko, protože je tohle velitel. Námořní pěchota, opět bakelit, igla, AK-74U, ne, pardon, protivník soldat, ne, já ne. To je RPG-18. Ty seš hodně zastrelej. Tady máme speciální vojska. Vypadají všichni stejně. Mají svoje RPGčka, že? Granátomet. Kulomet. PKPčko. RPKčko. Jo. No. Oni se mají dobře. Tady jsou protiletecký. Kretení, s protipozemními namíchaný. Tady ten Antonov. A my se jdem teda proletět. Tak. Jaká? Kam? O, Aeroflot. OK. Vemem Aeroflot. To má hezký kokpit. Takže. Teďka se nelekejte divného zvuku, já si odsunu klávesnici a vemu si do ruky joystick. Nebo spíš přesunu si sem joystick. Tak, pardon za zvuky. Tak, check. Hej, bo s klapkama koukám, jestli tady se nic neměl, nemám modu. Ne, ani moje. Ne. Tak, nahodím motory. Tak, najdem si na trail. Motory jsou svět. Tak.
Tak jo. Tak jo. A startujeme. Uděláme si kolečko nad letištěm a vyhodíme to auto. Zvednu to 340 za hodinu. Vysata opasné. To bylo ohlášení, že jsme moc nízko, na to pozor. Je to z plasty. Já se to vždycky leknu. Tak, mikrofon si dám trošku blíž, protože to letadlo řve, anebo já můžu udělat jednoduchou věc. A že to... Au, zaslavím ještě na mě. No, tak, lepší. Takže, vystupujeme si do nějakých těch 500 metrů. Což máme teď. Trošku agresivně. Vám, že to má zadní manual fire. Střílnu, která si... Rear gunner. Hovno! Tak bacha na tohle letadlo ze zadu. Má to funkční dvojkanon. Klidu, je to krásně manevratelný, ono se to nezdá, ale lítá to krásně. Je to co? Wow, my padáme. My padáme, dobrý. Tak, hezky se srovnáme. Tam, tamhle naše zóna. Trošku to klesneme. Hopky dolů. 3, 2, 1. Letí. Auto nám krásně padá na místo, pomalu, kde jsme se zlítli. Jo. Tohle by bylo teda Antonov 12. Jestli ještě chcete, tak můžeme se ještě podívat na to Tombiga, ale ono to video bude hrozně dlouhý už, takže já se takhle přistanu. Tady je to auto. Tak jsem chtěl říct, který blbec jsem něco dal na dráhu. Jo, a to motor mi dosud. Ty vole! Co? OK, je to trošku... Ty vole, padáme! Teleport, rychle, jinak mě to zavě. Dobrý, fuj. Mrt. Ty vole. Tak OK, mě to, já jsem myslel, že jsem byl na zemi, proto jsem brzdil. A my jsme přitom ve vzduchu. OK, takže, vezmeme ten MiG, jenom se rychle ukážeme, jak se s ním lítá. Afterburner. A teďka sledujte ten vzlet. Za 3, 2, 1. Yeah. Ono to letadlo má zajímavý handling. Že na rozdíl od nějakých rallyních stíhaček, jakože realistických modů, tohle umí udělat tohle. HG manévr. Jak se mu říká. No. A tímto přeletem se já s vámi loučím. A my se uvidíme u další produkce. Já děkuju, že jste sledovali. Doufám, že si vyzkoušíte mody taky. Dávám tam jak tuhle mapu, tak Cold War Rearmed, tak tam dám samozřejmě i tady tyhle Soviet RPGy. Jo. A my se teda uvidíme u další produkce. Čau. Night train spinning.
Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru. Můžete taktéž napsat komentář, či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu.